Takže dobré odpoledne nebo hezký podvečer, dámy a pánové, vítejte Bedřičáci na našem náměstí. Sešli jsme se zde zhruba před měsícem, když jsme rozsvěceli výzdobu města na první adventní neděli a vidíte, jak to rychle uteklo a máme zde první den roku 2019. A jak už se stalo tradicí, tak v tento den rozsvěcujeme naši oblohu nebe nad námi ohňostrojem, takže se na něj budeme těšit, ale než tomu dojde, dovolte mi, abych poděkoval za mnou tady pěveckému uskupení nebo pěveckému sboru Gymnázia z Velkého Meziříčí pod vedením paní doktorky Prudíkové Rosové za doprovodu Pavly Kamanové a kdo doprovází dál, nevím, ale to nevadí, vy je určitě všichni znáte, nebo se to dovíte následně z tisku. Než požádám pana starostu o slavnostní novoroční projev, tak vám ještě řeknu, že zazní ještě dvě skladby od našeho pěveckého sboru. Následovat bude potom ohňostroj a pro naše děti máme připraveny po skončení ohňostroje v kině filmové představení Yeti a můžete tedy dojít do kina, je to dárek na nový rok, takže vstupné žádné není. Takže ještě jednou jsem rád, že jste všichni přišli a nebudu to dál protahovat, protože počasí nám zrovna dneska nepřeje a požádám o slavnostní projev pana starostu. Vážení a milí Velkomeziříčáci, tak jako před rokem i dnes jsme se sešli k malé novoroční oslavě, kterou zakončíme slavnostním ohňostrojem. Před několika hodinami jsme odpočítávali poslední vteřiny roku 2018, osmičkového roku, ve kterém jsme si připomněli celou řadu výročí a událostí, které nás a naše předky provázely životem. Vzpomenuli jsme si ukončení první světové války, konec rakousko-uherské monarchie a vznik Československé republiky v roce 1918, ale také postupnou mnichovskou dohodu z podzimu roku 1938, komunistický převrat v únoru 1948 nebo invazi armád Varšavské smlouvy do naší země v srpnu 1968. V letošním roce si připomeneme 80 let od německé okupace naší vlasti v březnu 1939, která znamenala více než 6 let ponižování a válečných hrůz, ale také mnoho výtečných hlav našich rodáků, kteří se postavili nacistickým okupantům a které můžeme oprávněně nazývat opravdovými hrdiny. V listopadu si připomeneme i 30. výročí od sametové revoluce z roku 1989, která přinesla mnoho pozitivních změn a ty se promítají do života každého z nás i zde v našem městě na Vysočině. Chtěl bych vás, vážení spoluobčané, na samém začátku nového roku z celého srdce přivítat a připomenout tři důležité věci. Přeji vám, aby byl rok 2019 rokem klidným,
Jsem přesvědčen o tom, že pro každého z nás není až tak důležité, který z politiků zrovna sedí na Pražském hradě nebo ve vládě. Důležitější je, aby nám příliš často neměnili pravidla našeho života. Proto vám přeji klid, který znamená hlavně stabilitu. Přeji vám, aby rok 2019 každému z vás přinesl rodinnou pohodu. Vždyť jediné dobré rodiny a zejména děti jsou receptem na dobrý život pro každého z nás. Přeji vám osobní štěstí. Pro každého z nás znamená slovo štěstí asi něco trochu jiného. Proto vám upřímně přeji, aby se vám děli jen a jen takové věci, které dělají šťastnými právě vás. Vážení spoluobčané, děkuji vám, že jste přišli společně oslavit začátek nového roku a přeji vám, aby přicházející rok byl rokem opravdu dobrým a závěrem vám všem i dětem popřál, abyste si užili novoroční velkomezerický ohňostroj. Kdyby tam byly ještě tři řádky, tak vám je nedočtu. Už je to mokré. Svým popřála, ať máte v tom letošním roce méně starostí a stresu a naopak více klidných chvílek se svými blízkými a ať vám rok 2019 přinese hodně zdraví, štěstí a spokojenost v osobním i profesním životě. Na zdraví.